Takže zdravím všechny, já jsem Oge, vítám vás u dalšího videa a tentokrát máme už čtvrtý sneak peek na další aktualizaci v Clash of Clans. Dnešní sneak peek bude hodně kratučkej, hodně jednoduchý, ale za to přibude jedna podstatná věcička, no a to budou teda Friendly Wars. Friendly Wars budou fungovat na způsob, že si zobrazíte jakýkoliv klan, který budete chtít, a budete tam mít nový tlačítko challenge s tím, že vlastně ten klan vyzvete, řekněme, na bitvu. Nebojte, klan wary samozřejmě zůstávají, o tom se nic nemění, to je furt to stejný. Jak můžete teďka vidět chat, tak tady přibylo něco, tak je tady vlastně něco jakože výzva nebo invite, řekněme, k té challenge. Normálně rozkliknete si tu challenge a dostanete se tam do takové nabídky, ve který vlastně půjde o to, že si můžete nastavit, jak dlouho chcete přípravu, jak dlouho chcete, aby to probíhalo, a samozřejmě počet lidí, který tam chcete. Minimální počet lidí může být 5 lidí, maximální počet až 50 lidí, a přípravu i bitvu si prostě vyberete tak, jak chcete. Myslím si, že tohle už nemá cenu dál okecávat, takže pokud se vám tadyhle video líbilo, tak ho nezapomeňte ohodnotit lajkem. Pokud něco nebudete vědět, s něčím se nebudete jistý, nezapomeňte se zeptat v komentáři, pokud budu vědět, tak rád odpovím. No a tohle by bylo teda z tohoto videa všechno, já se na vás teda těším zase u dalšího videa, mějte se krásně a čus.